No těch vzkazů právě jsem dostal několik a chodí mi to čtyřikrát denně a jsou to samý takový, který tady lidi strašejí. Vzkazy, zprávy, a já si myslím, že ty lidi jsou tady z toho docela vystrašený, no i já samozřejmě, protože vůbec nevíme, odkud to chodí. Psala mi dokonce i dcera ze zahraničí, že co to je, který to přišlo taky přes můj Facebook nebo přes můj internet a objevuje se to tam hrozně často. No tak objevuje se tam samozřejmě, že tady byly znásilnění jak teda malí děti, týká se to většinou hodně, hodně malých dětí, ať teda chlapci, holky, nevím o co vůbec jde a prostě jsme tady z toho takový divný. Já si myslím, že občas nějaký problémy samozřejmě se určitě vyskytnou, ale tady to není detenční tábor, je to, je to vlastně pobytový azylový centrum, takže oni se můžou volně pohybovat, v podstatě po městě, a občas problémy jsou. Týká se to většinou krádeží, výtržnictví, k tomu násilí nedochází snad často no.